Samozřejmou součástí montážních nebo výrobních procesů je kontrola provedených operací a vlastností výrobku. To zajišťují testry, které zkoušejí požadované parametry částečně nebo úplně smontované sestavy. Zjištěné hodnoty jsou vyhodnocovány a podle stanovených parametrů je výrobek posouzen jako shodný nebo neshodný. Součástí testru bývá i značení nebo popisování otestovaných dílů. Nejčastějšími způsoby značení nebo popisu jsou laser, mikrobodový popis, popis barvou či inkoustem a razící systémy. Mezi nejčastěji měřené veličiny patří zkoušky těsnosti, úniku kapalin a plynů, měření průtoků kapalin a plynů, zkoušky elektrických a mechanických vlastností a simulace provozních stavů výrobku. V případě potřeby je samozřejmostí antistatické provedení. Kontroly rozměrů se provádějí buď měřícími čidly nebo snímáním příslušných ploch digitálními kamerami. Testry jsou navrhovány jako samostatně stojící nebo jako součást výrobních či montážních linek, mohou být zakládány ručně i automaticky. Výsledky a průběhy testů jsou zobrazovány na monitoru. Vyhodnocují se zjištěné výsledky jednotlivých operací, grafy a hodnoty měřených veličin, statistika výroby. Na přání je možné zobrazovat toky materiálu, pohyb dílů nebo dopravních palet po linkách. Vizualizace je prováděna nejčastěji v prostředí LabVIEW. Naměřené hodnoty jsou ukládány na server stanice a podle potřeby mohou být dále zpracovávány nebo zasílány nadřazenému řídícímu systému.